Vítám vás u videa s farmerami. Dnes je to první video v levelu 91, z které pěstuje ten oranžový tulipán. A už jich mám nějakých 86. To nemám. Tady mám jeden. Tady dva, takže tři. A mám tady navíc nějaký pomocný pexy aktivu na ty těch 12 hodin. Nejdřív jdeme na stonek. Samozřejmě dneska už sklízení farmy nějak bude takový jako s bonusama. 23 milionů. A ještě mi nějaký milion, ten milion ubil, ale ne úplně celý milion. Ale tady můžete vidět, že mám strašidelnou kytici, no protože víte, že probíhá děsivka. Tak si chci na ten chov netopíru ušetřit. Potom, až si to sklidíme, tak vám to ukážu. Každopádně mám tady z té akce pavučí školka ty tři tajemnice, takže zítra hlavně nesklidit kombajnem tuhle plochu. No, tak se klidně ten kombajn ani nemusím mít, protože no, tohle bude sklízet ručně a je to na sokola, takže z nich může padnout i růžovka. Pardon. Ale růžovka by byla lepší než sokol, protože toho mám už asi čtyřikrát. Teď sklidíme ještě na Bahramě, že tam se dočkám konečně víc bodů, že mám, protože už se mi nechce pokračovat téhle akci. Mě to dá vůbec jako nebaví. Ale tak jsem si sem naházel stromy. I když to nemám dokončený, tak neznamená, že budu dál šetřit ty plumérie. Když mi tady chybí leknín, nebo jak se to jmenuje, jo, leknín. Já nechci v tom prostě pokračovat. No, tak poskočilo to aspoň. 38 tisíc. 222 tisíc. Je mi ne, to nechci. Ještě se na ty děsivý noci to pohnujím. Tohle ne. Tu bobuli teďka nějak nemám na ní čas si ji napěstovat. Podíváme se na ten kostní keř, kolik kusů ho mám. 1267. Takže bych ten mohl klidně dokončit a hlavně ty pavučiny vypadávají úplně ze všeho. Tady mi tohle pořád. No tady jedině pavučiny, potom všude už ta slizká bobule, jo, je to slizká bobule. Jsou nový zakázky, nebo ne, ještě 2 hodiny. Tak, psal jsem to i na fóru, klidně do deníku, můžeme se podívat. Když jsem to psal, debatní koutek, debata o všem možném, 54. strana. Ještě to najdu, jo, tady. Takže to, mám podpis s klokanama, kdyby to někdo nepoznal. Tam se podíváme ještě do mého deníku. Který je tady, dával jsem tam před 9, tak před 10. Jsem tam dával nový příspěvek, ale není to o farmě, kdyby se počítala moje nejlepší písnička ze seriálu Můj malý pony. Tak, level 91, tady to je. A zas tohle mi ocenila Apache a pes. Z toho hodní. Potom tady level 91. A tady je vzadu ta písnička. Kterou pouštět nebudu, můžete si ji pustit klidně sami. A
No, uvidíte, možná mi to oceníte, možná ne. Hlavní je, že dnes, teda, teďka k farmě. Důležité, nebo ne, novinka na mojí farmě je mezi sousedy Marcipánka 74, nová sousedka v level 200. Že už mám dvě sousedky v level 200. Takže je skvělý. Tady ještě Vilm 4, level 126. A potom to, že Zrzinka 11 ještě mě nepřijala. Nikdy mi to napsal. Jo, tahle ta. Takže ty odpovím pozdějiš, protože jsem ji dneska posílal. Klidně ty zasílání a výměna dárků zase funguje normálně, najdete to tady. Zasílání a výměna dárků. Tak, tady ta sousedka, teda, tady ta farmářka mi tady tý farmářce jsem dneska napsal, že jí pošlu tiáru. Potom tady plán můžu zaslat tiáru i Masence, taky nejdřív musím napsat zprávu. Masenka 75. Masenka 75. Tiára. Sílám tiáru prostě odeslat, když ji nemáte, když nějakou farmářku nemáte, nebo farmáře nemáte, přátelích dáte jednoduše tady fajfka, přidat mezi přátelé, já ji už mezi přáteli mám. Teď čekají jenom na vyhledejte, můžete podle levelu, klidně 157. 157 tady, darovat, tiara, jestli to vím teda správně, jestli chtěla tiaru, myslím, že jo, jo tiara, tam jsem tady taky dával příspěvek, můžete si ho přečíst. Že mám tě tady dost, docela dost mrkve a bečnej směsí. Tak mi můžete vidně poslat. Potom tady hledání sousedů. Tady nějaká začátečnice. Vločka N, která už soused nepotřebuje asi. Jedlička 778, to je asi taky nová. Že zelená čfóra, hledám sousedy. Potom tady kontbalinka 65 taky vypadá na mladšího hráče, teda ne mladšího hráče s malým levelem prostě. Tak a za kolik minut mi vyroste ten kostní keř? No 25, tak za 25 minut se uvidíme a sklidíme si to. Tak za minutu to vyroste, no ani ne za minutu, ať si to sklidíme a uvidíme, kolik padne těch pavučin. Totiž já potřebuji 50 na to super hnojivo. Jo, super hnojivo. 40 kusů. A hlavně ty plody. Nebo spíš dostatek rostlin na chov netopíru. Že už mám i nějaký na jiný věci. Třeba tahle ta franská ovce. Dál potom strom příšer. A maleslické jezírko. No, vyrostlo to nějak. Tak, sklidíme to. A z celé plochy mi tady vypadlo 6 pavučin. A teď schválně, kolik mám těchto těch. 1616. No tak, já se osadím ještě. No tak mě dochází zase. A proč jdu sem, sakra? Jdu sem. Produkty. Toto. Ale stačí mi 60. Tak. A jdem sem. Tak. A za jak dlouho? No, s tou strašit kyticí je to
O moc snaží ještě 4 hodiny. Takže tohle si sklidím tak 7 v 8 hodin. 8 hodin. 8 hodin. Teďka nevím. 8 hodin 3. 3 nebo 4. Je 18:55. No tak. Vyjde to určitě. Tohle video už je strašně moc dlouhý, no. Nebudu to protahovat. Takže tohle by bylo k tomuto videu všechno. Doufám, že jste si ho užili a já se s vámi loučím, tak ahoj.